U dalšího dílu z Let's Play ze hry Half-Life 2. Já si tadyhle ještě udělám opravin na mém úžasném stole plném bordelu. Takže teď bychom se měli vrátit. Takže minule jsme zabili tu svini a kde? Hele, tak, kam letíš? Nevíte, kam letí? Asi do prdel. Tak jo. jdeme tudy. Pokusím se nespadnout, což bude... Auuuu. Fuck. Jsem tady. Takže... ještě jeden pokus a pak už to stříhnu, protože ty vole, než se přes tohleto dostanu, to je fakt nejtěžší část hry. Se dostat přes tuhletu sračku. Takže... jako... a ještě se to laguje jako kráva. A že se kráva laguje, to víme všichni. Tak. OK, měl bych být... there. Vezmeme si tadyhle... Broxnu, a teď kudy? Tamhle tudy. OK. Opláč. Dámy a pánové, to bylo těsné. tak jo. Tady si dáme quick save. Jak se dává quick save? Já jsem to zase zapomněl od minulé, protože jsem to zase točil nevím kdy. Quick save. F6. Tak. Save it. Tak jo. Tady otevřeme. To se nepovedlo. Tady. Tak. Já jsem zase zvyklý z jiných her, zase ovládání. Úplně jiný a tohleto a tamhleto a pak tohleto a je to všechno v tamhletom. Takže loading. Tak jo, jdeme. Oh yeah. Tamhle. Hej. Hej, oni proti sobě bojujou. Pustí. Fandíme tam zombiákovi a umři. Tak děkuji ti. Že jsi byl pokorný a umřel jsi. Tak jo. Kudy. Jo, kudy. Hele, blbečci. Au, umři. Au. Umři. Děkuji ti. Mladý Skywalker. Čau. Bum, mrtvej. Tak jo. Kudy. To byl jump. Tak pojď. Bum, mrtvej. Tak, kdo další? Bum, mrtvej. Ne? No proto. Tamhle máme naši úžasnou buginu. Tak jo. Jedeme. Jedeme tadyhle. Věď to. On to nevyjede, debil. Kudy? Tak jedu, on to nevěde. On je lama. Pane bože. Co to mám za auto? Co mi to prodali za shit, ty vole? Jako... už se tam, pojď, jedu. Fakt? Jak se dává ten turbo? No proto, já vím, já jsem věděl, že se to takhle dá. Tak jo. Fuck. Jede. Tak. Jeď. Pane bože, to je zas den. Já ani nevědu. Blbej kopec. To je jako, děláte srandu, ne? Asi ne. Protože je to špatný. Tak jo, jedeme tudy, pokud se nemýlím, jakože já se nikdy nemýlím.
Tak jo, je tu nějaká svině? Není tu žádná svině, kdybych se díval. Oh fuck, někdo tam jede. Vlak! Vlak. Boom. Boom a je po mně. To se nepovedlo, dámy a pánové. To se nepovedlo, čekáme. Pojede. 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 Nepojede. Au, už jede. Dozadu, dozadu. Souvám, souvám. Já už souvám. Au, pak. Souvám, já souvám. Já souvám, já souvám, já souvám, já souvám, já souvám, já už souvám, já už souvám, pomoc, pomoc, pomoc. To je fail. Failer jak hovno. A že hovna jsou dobrý failer. Au, souvám, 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 souvám. Už souvám. Jedu, jedu. Tak. Tak. Jeď. Tak, povedlo se. Povedlo se. Teď to bude nekonečný vlak, ne? Nebude. Tak jo. Tak jo. Jedeme. Jedeme, jedeme, jde, jedeme. Jedeme, jedeme, jde, jedeme. Tak. Tudy už asi ne. Co, já to zkusím projet? Ne. OK, OK, OK. Jinak tak jen tak mimochodem máme hodně málo životů. Takže to je velmi špatné. Velmi špatné to je. Velmi špatné. OK, jdeme tudy. A chtěl by to nějaký životky. No, nechcete mi někdo dát životek? Ne, tak ne. Loading, výtečně. Jak já tuhle tu hru miluju. Už jenom kvůli těm loadingům. To je něco tak úžasný na té hře, že prostě jako to je fakt tyhle. Všechno nejlepší. Oh, fuck. No, teď se to fakt laguje dobrý. Už se to načetlo nová část mapy a oh yeah, debil jde. Debil jde, debil jde. Au. Au, au, on mě chce zabít. Proč mě chceš zabít? Já ti nic neudělal, blbečku. Co to bylo? Já se bojím, ok, začínám se bát. Začíná to být s náma velmi, ale velmi špatné. Byly by tu někde nějaký žlutky? Bum, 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 bum. Mrtvej. Bum, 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 bum. Ok, tady je hodně vlaků a hodně debilů. Hlavně a debilové, debily nemá nikdo rád, protože jsou to debilové. Oh. Umřete. Umřete. Umři. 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 Tak. Proč je tu hodně těch debilů? Jako debilní, ty vole. už jsem si prodělal, proboural cestu nějak. Ne, neprobůral. Já... Mám stát? Mám stát? Oh, ty jsi nějak rychlej. Hej, není to satanáš? To vypadal chvilku na satanáše. Umřete. OK. OK, tak pojďte, vole. Tak. Tak. Bum, bum, bum. A jdem, a jdem. Jedeme. Jedeme. Umřete. Já to udělám za kamerou a hned se vrátí. Ty jsem zpět a povedlo se mi to dodělat. Uhu. Po asi 3000 letech jsem to dokázal dohrát. A já si jenom nastavím zpátky stopky a fakt tyhle, to bylo pokusů, to bylo pokusů. Okej, okay. Že by životy?
Vezmeme si to, co? Prosím, životy chci. Životy chci. Životy chci. Tady nejsou životy. Pomat, pomat. Já chci životy. Já chci životy. Tady budou životy. Pane bože. Tady nejsou žádné životy. To je na hovno, to je na hovno. takže teď jsem si z cesty, protože jsem šikula. Vrátím se. Tak. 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 Výtečný. Tak jedem. Doufám, že jsem správně. A tamhle. Popravdě. By mohly být životy. Ale tam tomhle, tak radši tam nejedu. Se bojím. Ale tamhle. Tamhle. To bude teprve těžký. Protože umři. Tak, jeden mrtvej. Oh fuck. Ne. Nebouchejte. Pomoc, pomoc. Pryč. To jsem nechtěl. To se nepovedlo. To se opravdu nepovedlo. Tak jo. Oh fuck, jedem. Tak hop. Tak. A teď tam. Au. Ty vole. No nic, tohle to je asi pro dnešek vše. OK, zase kratší video, ale aspoň vás to neumrzí. Ale tak no. Takže koukněte se samozřejmě i na minulá videa, koukněte se na všechna možná videa od nás, od všech členů. Dělejte odběr a lajky a hlavně komentujte, hlavně radte, co mám dělat, co ne. Co, aby to zlepšilo naší kvalitu, protože stále, když jsem já konkrétně jsem na YouTube rok, tak prostě pořád jako se trošku ještě v tom tápu. Je to vidět i na mém počtu, na našem počtu odběratelů, ale děkujeme za to. No, takže to je vše, takže naschledanou.